Dobrý den, vítám vás v našem showroomu celomasivních postelí Montero na Starém Ransku na Vysočině. Právě stojím u postele Light 02. Jedná se o odlehčený model, ale přesto krásný model celomasivní postele, která má složené hlavové čelo z několika částí, které jsou potom zasazeny do rámu. Nožky této postele jsou taky subtilnější, ale krásně se právě hodí k tomu hlavovému čelu. Tato postel má výšku rámu 45 cm a výšku hlavového čela 95 cm, ale na přání zákazníka není problém s těmito rozměry hýbat. A to znamená, že bočnici si můžeme vyvýšit na 50 či 55 cm, s tím nám vždy poroste i výška právě toho hlavového čela. Tady máme postel v rozměru 180x200, ale můžeme opět přizpůsobit ho na přání zákazníka, a to zúžit nebo i rozšířit, anebo zvolit i prodlouženou variantu. Tato postel může mít i tři druhy úložných prostor. Jedním z nich jsou šuplíky, dávají se vždy dva vedle sebe, potom se nožní čelo uzavře, aby právě ty šuplíky z přední části nebyly vidět a nerušily ten design té postele. Druhým typem je velký úložný prostor, který se vloží právě pod tu postel. Stojí tam na volno, je přístupný ten úložný prostor od té nožní části. Největším úložným prostorem potom je box, kdy bočnice i nožní čelo se stáhne až na zem a vzniká nám největší úložný prostor, který je skvělý i z toho důvodu, že se nám dovnitř nepráší. Tato postel je zde u nás v showroomu vystavena v provedení olej, a postel je v boku přírodním. Společně se ale pojďme podívat i na jiné povrchové úpravy, které právě můžete zvolit pro tuto postel. Veškeré postele, které v Monteru nabízíme, se mohou vyrobit jak z bukového, tak dubového dřeva. Nabízíme vám několik povrchových úprav. První z nich je úprava olejem, což znamená, že se olej ve třech vrstvách na postel nanese a to vám vytvoří krásný sametový efekt. Další úpravou je úprava lakem a ta vám strukturu dřeva uzavře a postel se vám potom krásně leskne. Pro nejnáročnější zákazníky nabízíme kombinaci obojího. A to znamená, že se postel nejdříve naolejuje a potom se zalakuje. To vypadá opravdu luxusně. V neposlední řadě nabízíme úpravu pastelovými barvami. Přijďte se podívat k nám do Montera, do showroomu na Starém Ransku. Rádi vás tu přivítáme a věříme, že si zde vyberete postel vašich snů.